Hokejová extraliga na Kladně. Před pátečním domácím duelem se Zlínem jsem si pozval do studia člověka, který ač narozený v Praze je jedním z nejkovanějších kladeňáků. Když připomeneme, že dlouho nosil na hrudi kapitánské C-čko extraligového týmu Kladna a na ledě patřil v dobrém slova smyslu mezi největší rváče a burcovače, tak tuší i průměrný fanoušek kladenského hokeje, o kom je řeč. Naproti mně usedl současný asistent trenéra, generální manažer mládeže Rytířů Kladno, Josef Zajíc. Zdravím, hezký den posluchačům rádia Relax. Jak člověk tvého ražení, který nenechá nic zadarmo, prožívá současné neuspokojivé postavení extraligového týmu, první otázka. Takže já si myslím úplně stejně jako ostatní fanoušci, jako všichni lidi, kteří hokej tady milují a jsou ochotní pro něj udělat maximum. Čili nás to všechny trápí stejně a hrozně rádi bychom s tím pohnuli někam směrem nahoru. Takže to si myslím, ty pocity pro všechny fanoušky i funkcionáře a trenéry jsou podobný. Trenér Čelanský se vyjádřil, že by rád posílil tým, ne ale hráčem do konkurence. Nýbrž hokejistou, který by opravdu pomohl. Je v tomto směru něco nového, případně jaký typ hráče by si přivítal ty osobně? Připomínám, že přestupní termín končí v poslední lednový den. Tak my jsme samozřejmě měli vytipovaného jednoho hotového hráče, s kterým se jednalo. V téhle fázi musím opravdu přiznat, že z toho jednání se šlo. Pro nás ta shoda na tom komplexním koncovém hráči, který je potřeba skoro do všech týmů, je klíčový. Trh samozřejmě takový hráče extrémně nenabízí, takže to je to, co jsme říkali, že by se nám opravdu hodilo. Hráč, který je hotový, který dokáže vzít na sebe zodpovědnost a dokáže minimálně v každém utkání dát 2-3 branky. My jsme si říkali, před pár dny jsme se viděli, že tým není na marotce, všichni jsou zdraví a že dáte dopředu a do hry jenom ty nejlepší hráče a stejně to nedopadlo. No, je pravda, že když týmu chybí ty klíčoví hráči nebo hráči, kteří by měli být nositelem té kvality a těch vyhraných zápasů, když jsou zranění, utkání se většinou rozhoduje tým hrou. Tím jsme se prezentovali na začátku a my jsme hodně věnovali času nácviku systému. Ten projev herní takový byl. Ve fázi, kdy se ti vrátí hráči, kteří jsou schopní rozhodovat zápasy samostatně nebo kreativitou nebo svojí individualitou, tak tvář toho utkání vypadá trošku jinak. Nicméně my se k tomu týmovému projevu opět musíme vrátit, protože ani ta touha potom nebo prostor pro to, aby ty kluci měli možnost trošku si to podržet a nějakým stylem vymyslet něco navíc, to nám ten úspěch nepřineslo a v této fázi jsme se tady rozhodli, že určitě se vrátíme k tomu totálnímu hokeji, trpělivému, důraznému, důslednému a týmovému projevu. Páteční zápas se Zlínem je jeden z řady nejdůležitějších. Marotka Rytířů se pomalu vyprazňuje, už jsme to říkali. Budete proti Valachům kompletní zítra? Já bych řekl, že v této fázi jsme všichni připraveni do hry, vyjma Libora Procházky, jenž má opravdu problémy s loktem, kde má velký zánět a trenéři mají příjemné starosti, když mají plný tým připravený do bojů. Samozřejmě druhá záležitost je, že ten tým nedosahuje těch výsledků, kde bychom chtěli být, kde bychom se chtěli pohybovat. Ale jak říkám, v této fázi opravdu máme možnost si hráče z našeho týmu vybírat, všichni jsou připraveni a předpokládáme, že znova najdou takovýto obrovský odhodlání, kterým se nám prezentovali ze začátku. Přiznejme si, že hrozba baráže nabírá stále reálnější obrysy. Ty jako hráči pamatuješ, Kladno tehdy ve slavné sérii vyměnilo v extralize Havířov. Připomínáš si v současnosti živější nebo už je to uzavřená kapitola? Zcela určitě každý hráč, každý trenér, který prošel takovouhle obrovskou zkušeností, tak se ponoří do toho, co mu přineslo ten úspěch. Je velký rozdíl vstoupit do baráže z extraligy a vlastně obhajovat svoji pozici proti týmu, který se vrací nebo přichází z první ligy. Je rozdíl snažit se postoupit z první ligy nahoru. Tam ten pohled je naprosto rozdílný. Já jsem zažil všechny varianty, takže ta baráž se opravdu blíží a my musíme každý střídání, každou třetinu a každý zápas brát jako playoff. Jo. Baráž je daleko těžší než playoff, protože to je obrovské nervové vypětí a jestli se nepovede týmu semknout jako jeden muž, tak nemají nikdy šanci obhájit. Pustíme si písničku a tady mám hromádku dalších otázek a dotazů, takže naším hostem je Pepa Zajíc, posloucháte Radio Relax a Radio Relax fandí kladenskému hokeji. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně.
Kdo chodí pravidelně na kladenský zimní stadion, vídáme se tam. Na začátku, když čtu soupisku, potom přicházejí hráči, tak Pepa Zajíc, náš dnešní host, má největší ránu, to je vždycky bomba, kterou mi dá, takový jako přivítání, pozdrav, když se jde na led, energicky. Máš tu samou sílu na konci po 3 hodinách? Já určitě s tím problém nemám, protože samozřejmě tu energii, kterou jako hráč dáváš do zápasu, tak moje role je jasně daná, takže já tu energii v sobě mám. Snažíme se svým způsobem každý z nás na střídačce z pozice hlavního trenéra nebo asistentů klukům nějakým stylem dodat odvahu nebo naopak je sepnout do takového řetězu. A po zápase, povede-li se z naší pozice odehrát zápas, který nás uspokojí, nebo když kluci hrajou a prohraje se nějakým nešťastným gólem, těch zápasů jsme pár prožili, tak samozřejmě tu energii mám pozitivní, protože věřím, že je to správná cesta. Jen tak jako z ní nevypadnu z té energie. Tu sílu mají v současné době i hráči fyzickou. Fyzickou sílou disponujou zcela určitě, ale ta fyzická síla je podle mýho úplně nejjednodušší načerpat pro všechny hráče v extralize a na celém světě. Jakmile k tomu nemáš právě tu odolnost psychickou, jakmile tolik nespoléháš na pomoc kamaráda, abyste se semknuli, tak samozřejmě se cítíš v tom zápase opuštěný a jakoby odkázaný sám na sebe, a to je ta myšlenka, kterou já si myslím, že je důležitý pro ty hráče jakoby předeslat nebo ukázat jim, a hlavně důležitý je, aby oni věřili tomu, že mají fyzickou kondici a aby věděli, že tam nejsou sami. Že jsou tam v 5, v 6 a že prostě jeden za druhýho to musí udělat, protože se jim to jenom pozitivně vrátí. Takže to si myslím, že je nejdůležitější, ale taky nejtěžší. Ví se, že zkouší rytíři teď všechno možné, abyste současný stav zlomili, takže k tomu slouží i mentální coaching. Můžeš přiblížit, o co se jedná, jak probíhá, kdo s tím nápadem přišel, nebo jestli s tím máš zkušenosti sám? Mám s tím 2 zkušenosti. Za prvý jako hráč, když jsem hrál v Německu DL soutěž, tak jako hráč jsem podstoupil poprvé v životě mentální coaching. Vedl ho tenkrát soupeř světoznámého karatisty a byl to Rus. Musím říct, že v té době bylo to samozřejmě prezentované anglicky, takže jako ta srozumitelnost byla komplikovanější. Druhou zkušenost mám z Českých Budějovic, kdy jako sportovní manažer jsem oslovil Dana Landu, jestli by nám pro kluky nepomohl překonat hranice čtvrtfinále, a v této fázi jako asistent trenéra to prožívám z pohledu trenéra. Mám s tím já jenom velmi dobrou zkušenost. Já to doporučuji všem klukům, protože je to o překonání takového ega, o překonání právě toho, když se ti něco nepovede, aby si se co nejrychleji zpamatoval. Má to obrovský význam, protože jak už jsme říkali, ta fyzička se relativně velmi lehce, protože to je jenom takový drill, ale být odolný, dokázat si i v tom nejtěžším okamžiku, v té tmě, najít cílu k tomu, aby si pochválil svého kamaráda, povzbudil si, šel si jeden pro druhýho dostat ránu, tak to si myslím stojí obrovské množství psychických sil a k tomu ten mentální coaching slouží, aby jsme se vlastně vrátili do toho, co tomu obětuješ, aby si si prostě věřil. A to je základ toho mentálního coachingu. No, já jsem slyšel, že máte nějakou pěknou hezkou holku, aby to nedopadlo úplně jinak. Ano, slečna magistra Kudláčková. Aby se tam nezamiloval nějaký útočník. Tak... Ale já si myslím, že by bylo fajn, kdyby se i zamilovali, ale pro nás je důležitý, aby fakt se vrátila ta obrovská obětavost a schopnost Kladno vytáhnout z těch průserových okamžiků, který prožívá. Pepa Zajíc je v současné době asistentem trenéra Čelanského. Spolu s tebou je Jan Neliba jako asistent. Jak si rozumíte vy, trojka ve trojici? Je tohle skoro po každém zápase mě položená otázka. Já jenom vysvětlím, proč asi se... Jste spolu chvilku. Jsme spolu chvilku. Honza Neliba je hráč, s kterým jsem hrál, pak mě trénoval. V této fázi je to můj kolega, co by asistent. Jirka Čelanský je kluk, který tam řeší veškeré záležitosti ohledně taktiky, sestavy. Samozřejmě to probíhá v rámci otevřené diskuze za zavřenýma dveřma. Má-li někdo nějaký názor, jsme všichni 3 ochotni naprosto s velkým respektem si to poslechnout, a to je jediná správná cesta pro tu jednu rozhodující cestu, kterou pak hráčům předkládáme. Takže já si myslím, že trojice trenérů s velkým respektem jednoho k druhému, a samozřejmě my asistenti jsme připraveni Jirku Čelanskýho na všech frontách podpořit v tom, aby jsme byli úspěšní. Máme tady ještě další hromádku otázek, takže pustíme písničku a pak si budeme trošku povídat o mládeži kladenského hokeje. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně.
Asistent trenéra Jirky Čelanského kladenských Rytířů Pepa Zajíc je u nás právě teď ve studiu. Já už jsem to říkal, ty jsi zároveň generálním manažerem mládeže. Jak zvládáš obě funkce? Typl bych si, že jsi na zimáku od rána do večera, takže pak nestíháš fitko. Vy tam máte Dan, fitko. Já jsem zrovna ti pokládal takovou zajímavou otázku, protože je fakt, že kdekoliv se vyskytnu já a myslím si o sobě, že mám funkci jak multifunkční kalkulačka, tak všude tam potkám tebe, takže my se musíme nějakým stylem vzájemně dobíjet. Na fitko je času míň, ale protože si myslím, že se Kladno před těmi dvěma roky, třemi lety vydalo správnou cestou. Mám pocit, že ty myšlenky, které tady Venca Bartoš jakoby rozjíždí, mám pocit, že kolegové v té mládeži i tady v Ačku, co jsou a byli, fungují, takže opravdu nám jde o dobrou věc, tak si myslím, že i když té práce je hodně, tak se v ní dá orientovat, dá se v ní najít spousta pozitivních kroků, které jsme udělali, a v téhle fázi samozřejmě si musíš dát jasný cíl, co je priorita. V téhle fázi, když jsem se dostal do pozice asistenta, přijal jsem to, tak je pro nás klíčový, aby jsme se hlavně věnovali práci v Ačku, ale jak říkám, po tom, co skončí práce v Ačku, jsem otevřený řešit problémy s mládeží. Mládež byla desetiletí chloubou kladenského hokeje. Dnes už prý takový zvuk nemá, i když se podívám do soupisky extraligy nebo i do ostatních týmů, tak tam vidím spoustu kladeňáků, kteří nastupují do extraligy. Napravit bys to měl ale prý údajně ty se svými spolupracovníky a sloužit by k tomu měla hokejová škola Rytířů. Mohl bys k ní něco říct, mám na mysli. Kdy začíná, kdy se přihlásit, pro jak staré děti je tenhle ten unikátní projekt určený, kdo nejmenší adepty hokeje bude učit. Aby jsme to rozdělili, tak samozřejmě, že mládež by měla být pro nás stejně tak jako v minulosti takovým základem pro to, abychom dokázali Kladno povýšit tam, kde ho všichni fanoušci jako cílový klenot chtějí vidět. Musím říct, že v této fázi hokejová mládež na Kladně, žákovská liga, je odrazem doby, s kterou se pereme všichni, jak to jde, perou se s ní ve školách, perem se mi na hokeji s ní, perou se na basketbale, na fotbale. Takže ta naše demokracie, kterou jsme tolik všichni chtěli, přináší samozřejmě řadu komplikací, s kterými se učíme pracovat. To je to, že děti by nejraději seděli doma. Ten jejich zájem, ta cesta k tomu cíli je velmi, řekl bych, klikatá, vlastně není tam takový ten přímý tah na branku. Myslím si, v žádném sportu, v žádném koníčku, který prckové si hledají, taková ta velká verva toho dosáhnout není prostě. Musí je táhnout ikony. Měli by je táhnout ikony. No otázka je, jak budeš chtít ty ikony vyhledávat, jo. Protože já mám pocit, my tady máme všechny za mořem, no tak. No, mimo jiné, myslím teď tebe, i za mořem, i ve Španělsku hraješ-li fotbal, máš mít vzor ve Španělsku, hraješ hokej, tak nakladně je to právě na dosah, protože škola Rytířů, kterou jsme založili v loňském roce, právě koncentruje, řekl bych, největší množství těch ikon. Ti hráči, kteří se přihlásí na naše pohyblivé datumy, jež škola Rytířů nabízí, můžou si je vyhledat mimo jiné na webových stránkách, je jich tam několik, tak tam si právě můžou se svými vzory, mají-li je, promluvit, mohou si na ně sáhnout, mohou se jich na cokoliv zeptat a oni se účastní těch kempů našich, ukazují jim cvičení, ale podle mého je daleko důležitější, když ty kluci, kteří už právě k tomu cíli se hodně přiblížili, jim dokážou říct, jak je problémová cesta. Jo? A na loňském počátečním kempu musím říct, že jsme objevili opravdu hokejově nejenom z kladenských hráčů, mladých hráčů, žáků, ale i z mimo kladenských klubů. Obrovský zájem o ten hokej, ale mohlo by to být daleko silnější a daleko vytrvalejší. Takže proto nám slouží škola Rytířů, aby jsme si vlastně pro děti mohli představit, jaký ti hráči jsou, šáhnout si na ně, zeptat se jich na cokoliv. Ta škola Rytířů tohle to reprezentuje a myslím si, že vrcholem je možnost setkání s naším nejvyšším, řekl bych, králem Rytířů, a to je s Jaromírem Jágrem. Samozřejmě chytit vítr v podobě Jaromíra Jágra je obzvlášť komplikované, ale pro ty kluky je to taková ta nejkrásnější představa, že by si mohli s Jardou Jágrem sednout a pokecat. Tak, doufám, že jsme přilákali taky nějaké nové budoucí hokejisty, rodiče, že jsme ovlivnili, až budete přemýšlet o tom, kam děti dát na sport. A půjdeme se podívat na sport, na hokej zítra na extraligu. Kladno bude bojovat proti Zlínu. My tam určitě budeme. Já vám děkuju, přeju hezký den. Relax Radio. Jsme všude s tebou.